Ahoj, já vás vítám u dalšího partu na Jokbox a tentokrát jsem se rozhodl, že bychom mohli zprovoznit tento teleport do Twilight Forestu. Zjistil jsem, proč to nejde. Chybí mi tu mochomurka, ta tu musí být prej, takže se vydáme ji najít a už neuslyšíte ozvěnu, jako jste mohli slyšet minule, protože už jsem si to přepnul konečně na sluchátka a trochu jsem zvýšil kvalitu mikrofonu, snažil jsem se s tím nějak pohrát, aby to znělo líp a myslím, že to zní líp, takže myslím, že je to lepší, no. Já si tady někam dám lávu, ať můžu zahazovat věci, ať je můžu pálit, když prostě jako je už nebudu chtít, takže si sem dám lávu, protože se mi to bude dost hodit, protože už těch věcí mám dost a budu je muset s tím za chvilku něco dělat, takže by se to takhle hodilo. A pokud někdo z vás, teď takovej dotázek, pokud někdo z vás jede na Gamescom do Německa Kolín nad Rýnem, je to vlastně 16. srpna, tak mě tam budete moc potkat, protože já tam jedu. Vlastně je to festival, ne jako festival, ale je to na 4 dny, je to, už bych to mohl pokácet, hele. Je to vlastně takovej jako prostě oslava her. Jsou tam, ten rok tam bude prý 30, co děláš? Ne! No tak pěkné, pěkný začátek. Ten rok tam bude až 30 vývojářů. Pěkné. Ten rok tam bude 30 vývojářů, takže tam bude i premiéra GTA 5 a takhle. Vlastně vstupenka pro jednoho člověka na celý festival stojí 32 euro a na jeden den myslím, že 11 nebo 17. Ceny se pohybují docela dobře. Pak je tam i rodinná vstupenka na neděli a ta stojí, myslím, že v přepočtu 21 euro, což je tak 500, ani ne, možná 500 pade, nějak tak kolem 500. Je to jenom na neděli vlastně pro dva dospělí a až 3 děti. Docela dobrý ceny tam mají, takže můžete se na to podívat, je to napište do Google Gamescom 2012 a najdete tam už něco. Takže já se najím, protože mě pěkně tygřík, nebo co to bylo za zvíře, pěkně mě zničil. Já přemýšlím, že bych si udělal ty golden nuggety ze zlata. A udělal bych si golden apple. A to udělám. Tak. Máme golden. Já si ho schovám, protože to je vzácný. Tak. A tím řekl, že bych to mám tady pěkný. Takže já jdu spravit ten plot. Nemám čím. Budeme se teda muset vydat pro mochomurku, protože už jsem teda zjistil ten Twilight Forest. Mělo by to kvůli tomu jít, psali jste mi to tam do komentářů. Co to bylo? Já teda přemýšlím, jestli slyšíte hru, a doufám, že jo. Jestli ne, tak promiňte, ale bude to jenom u jednoho partu, no teda. Aspoň slyšíte mě pořádně. Takže Tyčky, mám jich tady, takže si uděláme plot. Aspoň myslím, že takhle by to mělo stačit. 6, možná, uvidím. Podle mě jo, to postačí, to mi ještě zbyde. Takže vydáme se pro mochumurky. Já to teda rovnou vemu takhle. No tak to jsem neudělal moc chytře, já jsem to chtěl obejít. Jo, to je ono, co jsem říkal, ale ono to není cestování. Je to jenom, počkat, tam jsem nechtěl. Je to vlastně jenom odstrkování, ale koukám, že je to docela výhodný. Úplně jsem čekal, že se mi něco takovýho stane. Prej se s ním dají těžit, ale já bych neřekl. R. Level up. Level up. Level up. Jo, dá se s tím. No pěkný. Já bych řekl, že bych si pak mohl. Sharpness. Smite, fire. Hej, fire, dobré.
You need 7 levels more. Jo, já jsem vyčerpal takhle levely, jo? Ale to je dobrý. Můžu těžit, ale není to zas tak rychlý, ale... aspoň tam budu rychlejš. Když vyskočím, tak je to výhodný docela, no. To je pěkný. Jsem nevěděl. Ale no tak. Hoříš, kámo. Mám silný meč. Dneska tady přežiju jen je. Ty sem taky pojď. No. Malej prachan. Kolik to přežije? Nevadí. No, ztratil jsem úplně všechny levely. Oh. Dobrý, no, tak pěkný. Už nebudu riskovat. Jsem zas trochu... zasedu jenom. Ale no, tak. Jsem zas trochu zazmatkoval a už se to prostě stalo, no. Já bych řekl, že kdybych běžel normálně, jak bych tam byl rychlejš, ale no. Protože moje šikovnost FTV... a sakra. No tak doufám, že za chvilku tam budem. Já teda seberu tu mochomurku. Možná bych se mohl podívat, co to tam je. A tady je další. Já bych pak mohl si udělat ty brejle. A mohli bychom zkusit tohle odevřít. Ale no tak počkat, to přelítnu. Oučky je, skoro. No, jo. Hej, i pod vodou, tak to je super. Že i pod vodou. Věc nějak hlas se mi zničil, nebo co to bylo. To se mi líbí. Toto tam jsme za chvilku, tyjo. Já jsem se nekouk. O co? Že bude za chvilku noc. A přemýšlím, že bych udělal i, kdybych dělal i nějaký videa se seedama, že bych třeba týden, na týden jako jednou týdně prostě udělal vlastně takovej, ne pořad, ale takovej vlastně jakoby, nevím no, prostě video, kde bych ukázal 5 nejlepších seedů za ten týden. A že bychom si vlastně ukázali, co v těch seedech je a vy byste si mohli podle toho stavit světy, protože já jsem objevil nějaký seed, že vám to postaví Survival Island nebo celou tajgu prostě sněžnou, úplně obrovský sněžný svět nebo jenom ledovej zas, jo. Jako z ledu jenom. Takže to bychom si mohli možná ukázat, tak napište do komentářů, jestli byste to chtěli. Já bych to klidně rád udělal. Mně by to vůbec nevadilo. Ještě by mi to bavilo i podle mě. Tady je ta velká věž, ale do ní vážně nejdu, protože mě pěkně rozdrtili minule. Teď hlavně musím najít mochomůrku. Ale když už jsem tu, by mi zajímalo, co je tady. A ona začí. To dopadne pěkně, ty. Aspoň tu mochomůrku chci najít, než zemřu. A podle mě jsem ji viděl. V jednom partu jsem ji tu podle mě... Roste tady vůbec mochomůrka? Neroste jenom u vody někde? Právě bojím. Tady jsou krokodýly. Pěkný. Ty nechci, vážně ne, já chci mochomůrku. Teď se to docela seká, protože se mi generuje furt ten biom. Vlastně já ho nemám nagenerovaný ještě, já jsem tady nebyl. Ej, ale tohle pod tou vodou je dost brutální tady. Tohleto. Tam ale asi mochomůrka nebude, co? Jo, jsou tam. Fuck. Co je? Co to sakra je? What? Mám mochomůrku? Nemám. A teď jsem ji sebral. No tak. Tak znova, no. Já prostě ji chci získat v tomhle partu. Sorry za to. Ale prostě... v tomhle partu jí chci. Už. Za chvíli, tyjo, tady sněží, tam prší. To je svět. Toto. Jsem ani nevěděl, že tady je ten sněžný. No. To jsem koukal dneska na ten replay, jak tam byl Minecraft, tak docela dobré.
No spíš dobré, ne docela. Dobré. Co to je? Sníh. Jo, tady je ta pyramida. Nope. A já to nemyslím, uchu. Sakra. Já nechci bojovat. Stě nechci. Kdybych musel, tak prostě... Tyjo, zombík na tom. Ne, není. Bojo. Hej, co to je škorpion? Rofl mal, tady je škorpion. Jeskyně jedna. Jo, to je ta, jak jsem se vykopal. Já jsem se vykopal tady vlastně, že jo? Ne, tady jsem se vykopal, jo. Tady jsem se vykopal z té pyramidy. To jsem vám chtěl ukázat. To jsem minule na to zapomněl. To je ono. Takže už víme, kde je mochomurka. Teď tam jenom jí sebrat a... Dobrý. To tak... Nechtěl jsem umřít, no ale... Hold, stalo se, co se stalo. Že nevadí, no. A aspoň jsme přežili. Nebo jako přežili, aspoň nám... Kdybychom ztratili ty věci, tak by to bylo dost špatný. Ale už jsem měl tyho levelu... No vlastně ne, já jsem to vyenchantil tady na ten meč. A já jsem tomu nějak moc nerozuměl, takže jsem... Podle mě buď prodělal, nebo... Ale nevím. Nevím. Nechoď za mnou. To docela se těším na ten Gamescom, no. Bude to tam epické. Doufám teda, že se tam dostanu, no. Ještě to není jistý. Tam nahoře byl nějaký boss? Nějaký velký. Nevím, no. Jako bylo by lepší, kdyby ta muchomurka byla tady, protože tam země nechce lézt. Tamhle ta velká parchantka. No tak. Nemyslíš vážně? Ježišmarja. Je to fakt blbý tu bej přes noc. Moc byš nebezpečný, ne blbý. Tamhle tam je pěkně rozdrbala. Aha, a už je za mnou, co? Je za mnou? Já tam za ní nejdu. Já si chci najít. Co to bylo? Kácí to i stromy? Pojď. Já si chci najít jenom muchomurku a jít pryč. Myslím, že by... Jestli to musí být přesně podle... po pořadě, jako to je na forumku, tak to uděláme. Protože já do toho Twilightu se chci aspoň kouknout. A už tomhle partu, takže... Se kouknu, jestli to není tady v té jeskyni. Pěkně tuřvou. To jsou hnusný skřeky, ale. Jako fakt. Bylo by lepší, kdyby byl den. Ani měsíc to není vidět. To jak vadí ten déšť. Mě fakt vadí. Já se bojím tamtý, jo. Kolik mám srdíček? Já už jich mám 7. Vyvedli na ní ještě ten diamantový parchant. Tak proto mě tak rozdrtili rychle. Bude to. Já tam chci, kde byla. Abych šel přímo k ní. No oni jsou tam všude. Ale všude jsou tam ty. Jo. Všude jsou tam ty skřetní, nebo co to. Není tady dole. No. Já teďka nějak se orientuju, abych mohl se dostat přímo k mochomurce, abych nemusel jako nějak... Ježiši, medúza. To není normální. Medúzy tady. Já chci spadnout přímo k mochomur. Hej, ten podzemní svět je dost velký. Tady jsou už ale jenom normální. Já jdu sem. Tady už, tady spad vlastně parchant tam mě. No. Tady jsou schody. Já nemám u sebe to, počkat. Já jsem celek.
Slepice. Pitoma. Tady jsou jenom artef... Oh, dobré. Já si to nikam ale nevejde. Ten si vemu jeden, ten se hodí. Ale jinak ty artefakty teda nevím, no, jestli si mi budu hodit. Už taky vemu pak. Sakra, mi vadíš už. No, jak jsi se mohl sem dostat? Jak? OMFG. Ano, mi přepínat. Počkat, to jsem udělal minule, tuhle chybu. Čau. Jak se to můžou spanovat, když je to osvětlený? Jak? Jak je tohle možné? Chain boots. Dobrý. Ani neskoušej, kámo. Wow. Ty vole, ne! Ne! Jsme velice sexy. Tak to je špatné. No, a se mi tam znovu už nechce, protože tam nikde ta muchomurka není. Neskoušej nic. Jaj. A je to strašně daleko. Já prozkoumám někde jinde, protože já prostě chci muchomurku. Jak to, že ho to neodstrčilo? No to je docela, má to odstrkovat, ale neodstrkovávat. Já tu muchomurku prostě chci najít, ale... Štíry. Nechce se mi chodit takhle daleko už. Že si to radši projdu někde jinde. No ale to stejně mi to zavítá tam. A po vodě se mi moc lézt nechce, protože jsou tam ty... A já se vrátím zase tam zpátky. Když je to... Proti mý... Ježíš, negeneruj se teď. No spíš generuj se, ale... No pěkný! Ne! No to máš výhodu teď, parchante. No. No. Já teď si srandu. Zkoušel jsem, jestli to bude jako trikapitátor, ten meč. To asi něco. Já chci mochomůrku. Prostě ji chci. No na poušti 100% nebudou. Teda jako to. Ale jako... Proč si nemůžu dávat pozor na ty srdíčka, jich mám strašně málo. Jo, prostě... Kdybych jich měl víc, tak by to bylo lepší, no. Tak musím levelovat. Každých 5 levelů. No teď jsem získal 5. level. To budu muset znova na ten 22. abych získal srdíčko. Jestli jo, tak je to pěkný. Tak si ten mod vypínám, protože to je dost špatný. To se mi fakt nechce. Ale dneska už doufám, že vážně bude kratší part, protože dneska nemám takovou chuť to natáčet, nebo jako mám, ale ne zas tak dlouhý, protože je to docela dost dlouhý. Minule to bylo fakt dlouhý, 46 minut, tolik jsem nikdy nechtěl, už to i je na mě moc. Pro vás možná ne, pro někoho, kdo na to kouká rád. Ježiš, teď pěknej lo. No tak. Hele, vidíte ho tamhle nahoře? Jaký boss?
Jo? Už to nám generuje. Tam někdo je? Psáky zvuky. Tak, teď musím najít mochomůrku. Nechci chodit tam dolů do té vody, proto, hele, možná už tam není silverfish. Nebo plave. Já koukám, jestli tam není. Když bych si tam zašel už. Teď ale kde je ta mochomůrka? Ta byla podle mě někde tamhle dál. Tady takhle. Jsem někam padal. A on mě pak právě rozdrbal ten silverfish tamhle. Jo? Tamhle je. Tady je pěkná skulinka, kde se dá dejkat. Pěkný, no. Proto jsem si ji nevzal. Tak. Ještě jednu. Tak už nám jedou. Jo, parchant. Sakra. Jedu pryč. Ale oni jdou na mě. Co to je? Kdo to je? Sakra, oni mají diamanty. No, pěkný. Pěkný. Já zdrhám. Tak. Tak jsem jim utek. Máme mochomůrky. Takže doufám, že už ten Twilight půjde. Jestli ne, tak to udělám, zkusím to přesně podle toho návodu. No. Zkusím to přesně podle toho návodu teda. Teda ne podle toho návodu, podle toho obrázku. A jestli to nepůjde, tak nevím, tak prostě máme... Nebo mám blbě naloadovaný mod, no. Nebo spíš... Někdo mi tam psal, že prej vod 1, 2, 1 není, ale já jsem koukal na forum a normálně je napsaný, že tam je v tom jokeboxu. Takže by tam měl být. A jestli ne, tak si ho tam přidám, protože ho tam chci, prostě. Mi se strašně líbí. Že prej padala kvůli tomu hra, ale jako já jsem koukal na forum a v 1, 2, 3, jako je teď, jako mám, tak tam normálně prej je, takže nevím, no. Zjistíme to sami, no, za chvilku. Jestli to půjde nebo ne. Doufám, že to půjde, protože ten mod se mi fakt líbí, nebo jako líbí, já jsem ho neviděl nikdy, jo, ale... Když to kope pomalu. Ono by bylo jednodušší, kdybych udělal tohle. No, teď si spadnu. Hej, co to je? Dobrá jeskyně. Ty sem pojď. Tebe už se bojím. Tak si tě rozčí rovnou. Jak se mě mohl dotknout, jo? Ani u mě nebyl. Tohle jdu pročekovat, protože to je pěkný. No já se zabiju. Hej, ale tohle je luxusní jeskyně. Takový pěkný okýnka tady. Lol. Tady spadlej. Radši jít, já už se bojím i těch králíků, tyjo. Tady nevím, co na mě může zautočit, normálně. Prostě nevím. I vrána, podle mě. Liška taky útočí. Hele! Dík. No, za chvíli jsme doma. Já jsem takový cestovatel, tyjo, zabijím se tu. Nevadí, no. No, já spadnu přímo do té mezerky, tyjo. Co tam je? Já dneska budu muset zajít nakoupit. No, se mi nechce, ale... Aspoň si koupím něco... Si pak uvařím něco dobrého. Takže, za 60 kostiček jsme doma. Tak, jsme doma. Skoro. Tohle radši sejdu už opatrně, protože nechci se zabít. Tak a jdem to zkusit. Teď tam jumpnu, hop like boss a jdeme na to. Takže. Tak. Hodíme ji třeba sem. A já jdu pro diamant. A
Asi bych mu radši jeden. Tak. To musí být, já jdu zkusit podle toho obrázku, teda sorry za to, ale já to jdu zkusit. Twilight Forest. Tak, Twilight Forest. A jestli to bude teda muset vypadat přesně tak. Tak to bude pěkný, no. Si zajdu dolů, čeká to najdu. Opět se mi to seklo. Prostě můj komp musím už vytunit. Tak, tady to je. Tak jestli to má vypadat takhle, tak... ale tady píše, že... dvě mushroom, jo. Jednu mám správně. Ne, tamhle má vejt. Jo, takže počkej, já to zkusím přesně podle toho. Tady má být mushroomka a tady. Jo. Tak, počkej. Já si takhle posunu. To vidím. Takhle si to dám. Já to uvidím přesně podle toho, počkat. Já to si to tu jenom pěkně nastavím, aby jsme to, abych to mohl vidět. Takhle, tak. Takže tady má být tohle, tady má být žlutá. Proč jsem... jo, počkej, moc to rozbíjí. Tady má být žlutá, jo. Ježíš Maria, kyblík, padni teď. Žlutá... a tady má být houba. Tak. Tak. Tam má být červená. No podle mě to nepůjde. Zase mi to vypadne, tak úplně jsem to čekal. Tak. Žlutá, žlutá, žlutá. Tohle má být celý žlutý. Jo. Tak a tady má být žlutá. Tady má být houba, ta normální, ta šedá. No tady má být ale ta? Počkej. Ty, já mám takových věcí, jo. Takže počkej, mám to takhle, jo. Tady má být červená. Teď tu zmizela šedá houba. Přesně jsem viděl, jak zmizela. Tak počkej, kde je? Tady, jo, já mám dvě. Tak. Žlutá, červená... vedle červený má být houba. Tak. Žlutá, žlutá, tady má být ještě místo. A tady má být žlutá. Jo, a tady červená. A já červenou mám. Poslední. Tak. Tak. Takže. Bysme to měli. Přesně podle obrázku. A nejde to. Takže já se nutně podívám. Jokbox, jestli je to fakt v tom, jo? Aha, tady na formku 1, 2, počkej, ale já mám jedna, jakou mám verzi? 1, 2, 1, tak. Dám si. Twilight Forest, normálně tu je, jo? Nevím, no, ale je tu. Já, ale verzi Minecraftu mám 1, 3? Nebo neupdateovali, počkat. Jokbox 1.2.1.2.3 Without technique. Nevím. Nefunguje to, nevím, no. Tak já si ten mod již tak nainstaluju pak. A uvidím. Tak teda, co ještě pro dnešek jsem chtěl udělat? Přemýšlím. Diamantový jabko mám, diamanty mám. Já si to tu poklidím. Já si to tu poklidím, jo?
Protože těch věcí mám fakt spoustu. Nepotřebuju. No já tam můžu naskládat všechno. A mě už to tam nevejde, takže potřebuju novou truhu. Aha, já už jsem měl. Tak. Kdyby se hodila ta truhla, co je tam dole v tom. Jak to? Tak. Dřevo, žebřík, dřevo. Koukám, že to mám fakt dost, tyjo. No, torčky si vemu. Zasadíme si kaktus. Ještě samplingy si dám a tu lávu jsem chtěl. Tak. Muchomorku aký nepotřebuji. Tak. Takže. Písek. Máme? Máme. Takže si někam dáme kaktusy. Přemýšlím, že bych si měl asi zvětšit trochu tohle. Jo? Protože... Nebo si je dám takhle sem do rohu. Někam si chci dát kaktusy, takže já to udělám takhle. Tak, to by mohlo stačit. Sorry, že to kupu rukou, ale chci to mít rychle. A nechce se mi... chodit pro lopatu, protože bych si ji musel udělat, a ji nemám. Bo mám, ale už je skoro rozbitá. Tak. Myslím, že kaktusy nepotřebujou to. Vodu. Tak. No, pěkné. Ještě zasadím stromy. Spoklidím. No, to ne. Vyroste to takto? Asi jo, co? Tak, poklidím tohle všechno, protože to už je asi všecko. Já sklidím i ty prostě, co nejsou. Nejlepší bylo mělo, kdybych měl automatický, ale se mi fakt nechce stavět. Myš, tyjo. Co zkoušíš? Jsi blba. Tak. Zasadíme nově. Já jsem zahodil to. Samozřejmě to nemám. Takže si to musím postavit znova. Tyčky... nemám. Mám. A... železo. Teda jsem se chtěl. Já už to po tomhle ukončím. Počkej. Tak. Já už to po tomhle ukončím, až tohle dodělám, tak to vemu už a čau. Protože už je to podle mě dlouhý docela. Uvidím, na kolik to vyjde. Jsem byl v kině na tom Abraham Lincoln. Docela luxusní film, musím říct. Pravdě. Tak mi to tu krásně roste. Takhle to vypadá pěkně, jak je to takhle pěkně daný. Se mi líbí. Já na to nechci šlapat, ale musím. A... tak, pěkný. O, tak to by bylo. 47 tý máme. 47... jak se tomu říká? Ovilí. K to máme dost. Já se kouknu do knížky, jak se dělá enchantovací stůl, protože já si to vůbec nepamatuju. Set item. Já jsem si ho chtěl udělat, ale... Teď mi vypadlo sluchátko sucho. Chtěl jsem si ho udělat, ale já nevím jak.
Že počkat. Tak doufám, že natáčím zvuk, ty. Dobrý. Už jsem se bál. Takže, enchantovací stůl. Ten někde, ten bude někde tady takhle, jo, tady takhle kohoru. Co to je? Enchant. Lokátor fan. Tady. No, tak obsidian nemám, teda. To fakt nemám. Jak se dělá obsidian? Že se nalije láva do vody, to bych mohl udělat. Já nevím, jestli do vody, nebo voda do. Uvidím. Ne, tak takhle ne. Takže obráceně. Divočák. Takže voda do lávy. Já si někde musím udělat tu lávu. A nemám kámen. Tady ho mám 100%. Tak. Ale no ta... Wow, já supelek. No tak, hoší. Klid. No, vypad strom. Neskoušej. Blbej. Tady si dám takhle to pěkně tady v růžku. Nebo spíš větší by to mohlo. No ne, já nevím, stejně mám jenom jednu. Tak. A když voda... Tak tady mám další Infinity Water, ale nevadí. Spadne... Jo. Máme obsidiánek, ale nemáme lávu. Až teď mi to došlo. No ale mám jeden obsidián. Dobrý. Jeden. Takže já to jdu ukončit. Už to je podle mě dlouhý docela. Hop, tak. Jinak tu máme všechno. Já si tu sklidím. No shit, co jsi ty? Jsi pes? Nejsi pes. Jsi pes? A ty jsi creeple. Teda creeple. Tahni, ne! Wow, pěkný. Nerozbil mi to, pěkný, no. Per, toto. Jdi pryč. No, hodíš, blbečku. Pojď sem. No, zrovna dostanu lak, tyjo. Tak já to radši už jdu vypnout, protože už tady to začíná být docela dost akční. Ale nemůžu spát. Já si sem vlezu do kouta, protože se bojím. Takže já se s vámi loučím u dnešního partu, je to 6. part. Loučím se s váma, dejte like, sdílejte na Facebooku, pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. A očekávajte další videa a jestli chcete... sledovat mé vlogy, tak nezapomeňte jít na channel Adam Micha Vlog, máte to v popisu videa. Dneska musím natočit jailbreak iPad. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u příštího partu, který nevím kdy natočím, takže ahoj.